Tak ještě nám zbývají ty jedovnice. No jak je možný, že ještě nepodlehli? Ti nahoře, ti teda pěkně zuřili. A je. Zase volá šéf. Ano, pane? Ne, pane. Ano, pane, posíláme jim tam kontroly. Ano, utlumili jsme jim krávy a nasadili rezistentní škůdce na pšenici. Spolehněte se, pane, posíláme jim tam, pardon, vy terminále samozřejmě monitorujeme. Ano, pane, nemusíte se bát, spolehněte se. Průšvih, co? No jo, musíme tu farmu za každou cenu získat. Máme tam poslat svého člověka. O tom vynálezu se svět nesmí nikdy dozvědět. Včera se narodilo 13 nových salátek a dneska mají termín ještě dvě maminy. Ale podívejme se, když jsem měla termín já, tak to si seděl v hospodě. A poslouchej, dneska mě odpoledne nečekej. Jdu totiž s Jarunou plavat. Že se ti chce. Chce, nechce, plavání prostě zeštíluje. A co potom dělají teda ve mně špatně? Nech toho ty filozofia, víš radši něco děláš. Jaruno, dneska prosím tě nic nevař. To se fakt nedá, ty tvoje blafy. Já vím, že se snažíš, ale v tým případě je to fakt málo. Pepo, tak se teda dneska měj hezký, jo? A co vlastně budeš dělat? Že ty budeš opravovat ten svůj setur? To nepůjde opravit. Musím přesvědčit předsedu, že jediné řešení je sejmout přední a zadní SPZ-ku a vložit mezi ně nový traktor. Jo, hele, tady máš oběd. Co to je? Vy se podívej, ne? Mám strach se podívat. Kuře! Sakra, Jaruno, ty se to fakt nenaučíš. A tvoje kuře je tak slovo, že prakticky ještě žije. Nechcíc po mně. Božka, slyšíš to? Víš co? Ty za to snad ani nemůžeš. Skočím si radši na oběd do hospody. Čau. Jaruno, já se ti divím, že se mu na to vaření nevykašleš. Pojď, jdem radši něco dělat. Nebude, sedni si. Co je? Dneska sloužím řepkovat. Jo, tak si počkáme, v jakým přijde outfitu. Máš pravdu, není nic lepšího, než když se člověk po ránu zasměje. To se ti hnedka líp dělá. No právě. A. Dobrý den. Dobrý den. Koho to sem čerti nesou? To jsou celníci, no teda oči asi čerti. Paní Vláta, jdeme na kontrolu. Ohlaste nás u pana předsedy. Paní Vláta. Ale oslovujte mě, prosím, paní recepční, já nejsem žádná vrátná, ano. No, ale kluci jsou to pěkný, že? No. Paní Ale. Recepční. Ano. Respektujte nás. Já jo, vy se nebojte. Máme hlášení, že se tady někde v jedovnicích pálí na Černoslivovice. Víte kde? No to víte, že jo, jasný. Podívejte, vidíte tamhle ten kostel? No, no vím. Tak kromě něho všude. Starý vtip, dámo. Ale dobrý, co? No, takže, my se řekli problém. Hele, slyším další kontrolu.
že jo? Jste paní Zemanová. A co má bejt? Hledáme vašeho manžela Gustava. A tak, no, toho najdete v prasečáku. A poznáte ho podle červený čepice. Tak děkuji. No, Duška, jdeme, ať nám něco neuteče. Jenče, mami, prosím tě, že jste tady dáš Honzíka. Ale prosím tě, co pak, já jsem nějaká oper, nebo co? Podívej se, Hermíno, já mám taky svůj život, že ano? Dneska mám zrovna příští tance, víš? Takže prostě nemůžu. Hermíno, hele, klukovi bys už konečně taky měla pořídit tatínka. No, no. Jak to mám asi tak udělat, když mi nechceš hlídat? No víš, mami, já bych taky potřebovala založit, že mi půjčí 2000. Jako 2000, jo? A vypadám snad já jako nějaká banka, nebo co? Podívej se, já pobírám směšnou penzi. A to málo, co si tady přivydělám na recepci, mi tak stačí na konzervaci tvojí vlastní krásy. Hermíno, ty se o sebe neumíš postarat, nebo co, prosím tě? Že jsi svobodná matka, no a já jsem s tebou byla taky sama, no a chyběly nám někdy snad peníze? No tak vidíš, ale holka, já ti to řeknu, jak jsem to dělala za mladou. Já jsem vždycky zbalila nějakýho bohatýho, prachatýho chlapka. No, on měl peníze a já zkušenosti. No a pak? No, pak už on měl zkušenosti. A já peníze. Je to jednoduché, dáš mužskému radost, zasloužíš odměnu. No? Mami, ale já nejsem vypočítavá jak ty. Já rozdávám radost úplně zadarmo. No, tak je to, že jsi husa hloupá, nenapravitelná. Prosím, je to hrozný. S tebou. No. Dobrý den. Chováte tady prosím vás prasata? Vidíte, ne? Je jich plný klín, potvor nenažraný. Potvory nenažrané, píšete si kolegyně? Ano, to si píšu. A čím je krmíte prosím vás? Směsí. To je na pokutu, teď mají málo vitamínů. Ano. My jsme totiž ze spolku pro ochranu zvířat, víte? A to, co jsme viděli, nám stačí. Jdeme k předsedovi sepsat zápis. Ano, jdeme to sepsat. Tak co, Jarno? Máš hotovo? Hotovo, Božka. Já bych dala. To víš, že jsem jim dala. No tak to si zasloužíme kávičku, ne? Dáme si kávičku, jsem z té práce totiž celá zničena. Hermino, vstav na kafe. A ty pořád nerecej. Buď ráda, že aspoň nějakou práci máme. No ale divenko, dobrý jak dlouho. Zastaví mi tady ty vrtulníky celý den a všichni v okolí svý farmy jí hodně prodat. No, za to obchodňáky jsou teď plný drahých potravin z dovozu. To je to nejlepší, že? Asi vyšší moc. Ale oby vyšší moc. Vyšší moc peněz. My máme jediný štěstí, že naše vedení těm lobbystům odolává. Hledajte holky, ale jestli vyjde ten vynález, tak máme po starostech. Ty jsi chytrá, Božka. Hele, dej si to kafe radši, jo? Nemusela dát. Hele, holky, a dáme si k tomu kafe taky buchty. Já jsem včera pekla a Pepa mi je zase hodil na hlavu. Dívej se, tady mám boulu ještě. Ty jsi zase pekla, si nedáš pokoj. Hele, ale když si je budete namáčit k tomu kafe, tak se to dá i jest. Paní Rybková, dáte si taky buchtu? A kde pak? Já jdu dneska k doktorovi a musím být nalačno. Hlejte, ale řeknu vám, laboratoři dneska zase svítili až do rána. No, oni teď finišují s tím vynálezem.
Řepková, a vy víte, co to bude? To víte, že jo. Ale tebe to místo. No jasný. Takže oni že prý vypěstovali nějakou houbu a to, když se popráší pole, tak všechno, co tam roste, má stokrát vyšší výnosy a výživové hodnoty. A pole se taky vůbec nemusí hnojit. No, jo, inženýrka taky říkala, že jestli to vyjde, tak jsme soběstační v rostlinné výrobě. A ještě to bude na vývoz. Jo. Tara Řepková, to je zázrak, že? To je co? Hele, to by vlastně v konečním důsledku znamenalo konec hladovodu na celém světě. To je ono. No, Božka, ty jsi tak chytrá. Hele, a to si přijde i televize, že? No jo, možná. Je ženský bacha. Inseminátor! Pani Řepková. Prášek. Vidím tady nožičky na stole, kafičko, Hergot, aspoň předstělejte práci, kurňa. Já jsem přece, máme totiž poradu o není. No to máme po pánosti, dělej do pytu a dělej. No horký ne. Dělej, já nekecej. Tak to. To je vůně. Seminátor. To je něco jako Terminátor, anebo Gladiátor, anebo Radiátor. Řepko, já jsem plachej, nedlážděte, no, ve vašem věku toto. Ale, mladí chlapče, pamatujte si, vyšší věk u ženy, to je vždycky plus. Ženy, ty zraní ale, jako víno. Přece, no prosím tě, pomoz mě od ty. Například já jsem jako ideálně vyzrálý archiv. Řepková, už zase, že si nedáte pokoj! Ano, furt teda nadělat. Eno, s poradou počkáme na manželku, už ji volám. A vypadá to, že mám špatný signál. No a předsedo, proč si teda nekoupíte nový telefon? Nebuď drzá, aby si posvím. Už vaříš kafe? No ale jistě, předsedo, já vám musím říct, ten nový plynový vařič, co jste nám minulý týden pořídil, to je vám tak dokonalá věc. Já jsem vám ho minulý týden zapálila, on pořád ještě vaří. No kde jsi, synko? Cože? No nic, no, začneme sami. Tak jde, tady. Prosím tě, pojď a posaď se, máme problém. Aj. Představ si, ochranáři zase prudí. Vás. Dostali jsme do kruču za postříky člověče. Prým to ty činu jeskyní. Posrali. Vy seš to nepotentovali ochranáři. A taky předsedo, problém, taky můžeme brzo čekat celníky. Ty normálně ty jdou po těch Makovicích jako divy. Cože, navštíví nás celní zpráva? Co pak má se tím dosáhlo opiové zralosti? Takže celníci říkáte, hygiena, ochranci zvířat, berňák, to jsou instituce, které nenechají člověka vyhlasovat. Jak pak si na to si svým postimi náleze? Tady s kolegou jsme v noci udělali poslední pokusy. No. Nerada bych předjímala, ale domnívám se, že to jde do finále. A jestli se to povede, tak nás budou znát na celém světě. Paní inženýrko, a to přijede i televize. Ovšem jednání s patentovým úřadem je vždycky na dlouhé lokte. No a také to bude stát pěkné prachy. Eno, prosím tě, potěš nás a pověz co novýho v živočišné výrobě. Ani já tě předsedo nepotěším. Ty naše krávy jsou normálně sexuální dysfunkční, nebaví je sex? Nebaví, no ty krávy jsou ale fakt krávy. To je neskutečně nechutné, jak tebe pořád ovlivňují ty primární pudy. Nemůžeš se ovládat? Hermíno, vnímáš? Co vnímám? Přece já už normálně nevím, co dělat. Já vejdu do stáje, ty krávy mě uvidí, začnou sebou škubat. A nechci mě držet při těch inseminaci. Kdo by se jim taky divil, že? Jsem zkoušel všechno, dokonce se meju. Volil jsem se.
Změnil jsem si účes a furt nic. Předsedo! Haló, tady farma jedovnice, u telefonu Hermína, jak vám mohu pomoci? Ale ne, předseda tady není, paní inženýrka mu ukazuje. Ale ne, ukazuje mi výsledky výzkumu. No víte, já bych vám to asi neměla říkat, ale jedná se o převratný vynález ve výživě lidstva. A co tady komu, co přecáš do toho telefona? Vůbec, kdo to byl, to mi nálezu ani slovo, kdo to byl? Jak to má vědět? Se mi nepředstavil. Nepředstavil? No, hele, neviděl svůj diář, nemůžu ho najít. Neviděl, ty prosím tě, pojď mě do Vilémo Vírus. Jsi tam zajeď, gladiátore. No asi jak, když mám dvojku na žíle a mám mal krvý alkohol, prosím tě. Ty piješ v aréně, teda chci říct, v práci? Já piju, co piju, prosím tě, tady vrátný pár z Slivovicí, tak mi dá čuchnout, tak jsem čuchnul, tak jsem ochutnal, prosím tě, hodně tam. No víš, když já nemůžu, já jsem přestala řídit. A proč? No, když už jsem srazila čtvrtýho chodce, tak jsem si řekla dost, nebo se stane nějaké neštěstí. Poutejte, ještě je ředěná. Poslavu, tratil jsem 4 čísla ve sportce. Já? Dio, a s jakým vzdáleností? Neviděli jste manželku, šáhle přišla? Doktorovi prijat? Že to bude dlouho, to ne. No, proto k doktorovi nechodím, tam se totiž dlouho čeká. Aha, a víte proč? Protože čas všechny rány zvojí. A co ty nedo, už tě krávy vzali na milost? Pane vrátný, prosím vás, a vy začínáte, vůbec se neptejte. Já jsem si dokonce koupil vodu poholení. A to v televizi říkali, že zaručí mě probudí touhu. A nic. Nic? Ale já vám něco řeknu. Inženýrkou na něčem makáme, něco velkého se rysuje. Já vám řeknu, jestli se to vám povede, jestli se nám to povede, to bude bomba, to budete všichni čubrnět. Tak teda na ty tvoje milostné úspěchy, Edo. No na moje právě. Už na ty tvoje, holčičko, ne? Jak to myslíš, inseminátore? Já jsem přece single, sama. Sama? Sama, to byla pěkná ženská, sama. A keca! Nebýt tady se třeba chlapama to táhne, a tady dokonce z farmy. Zprostáku, já tě tady přísknu tou buchtou! Blbá, chceš tě zabít, to buchtou ojarví. Chlapy z farmy ty nepočítá, jsou ženatý. Užijet si to jo, ale vzít si mě, to ne. Edo, pojď, to je velmi pravdu. Nechápu to. Jsem přeci tak krásná, mladá, a že díky nikde. Tady jsem byla tak hezká, namalovaná. Jehna, tam jsem taky já! Kdo je tam? Já? No i tam jsem já. Jehna, mami, prosím tě, hleděl tě tady ten tvůj vrátný, že prý máš zpoždění. Jo, ten nadělání. To je řeči, tak jsem se jednou stavila u kadeřnice, ne? Vypadám já snad jako stará babka, no? Ne, to ani ne, jako starý dědek. Tak, holka, přišla jsem na to, co s tebou udělám, podívej se. No, tak především, ty musíš přestat dělat tu charitu, na to zapomeň. Je tady dítě, otec neznámý, no ty taky většinou bez peněz, no. Tak se nabízí jako takový řešení, co bys to jako na někoho hodila. No alimenty myslím, ne? No. To jako úplně na kohokoliv. Ježišmarja, svatá prostoto, přece na toho, kdo je v balíku, kdo má nejvíc peněz. Holka, přemýšlej, kdo byl v tvé blízkosti před narozením Honzíka? No víš, jak to myslím, ne? No. No, před mateřskou to už jsem dělala tady, na farmě. Tak to se nám výběr zúžuje. No, ale co takhle Pepa od Jaruní? No, Pepa ten jo, no, ale to tady v tu dobu byli taky kombajnéři z Ratíškovic. Tak to se nám zase výběr zúžuje. No, a kdo je s tím v balíku? Kdo má prachy? No, přemýšlej, jo? Tak to, když to vezmu z téhle stránky, tak to
jsi nenapravitelná, to je hrozný, ale víš co, nech jednat matku. Hrmínko, tak tady máme opět celní zprávu, no jsou mi v patách. No, prosím pánové. Pane předsedo, destilační přístroj jsme sice nenašli, no, to... ale je nám jasné, že se tady v areálu někde pálí slivovice. No? A to, jak víte, je velmi závažný daňový přestupek, ale který lze eliminovat vydáním velmi významné části motu. Samozřejmě, chlapci, už pro vás máme připravené flašky jako loni. Gustava mi naloží rovnou do auta. Výborně. A jdeme také zkontrolovat stav Makovic. No, starejte se nám o Makovičky vzorně. A co zelená? Zelená nafta, no tak hlášení jsme už poslali. Ne, myslím tím zelená. Hermínko, nalej prosím tě, pane celníku. Tak já vám přidám. Tam jí neubil. Zelená hospoda, jo? A jo, Murse zelení! To Murse zelení! Podej předsedovi hlášení, Edo. Já nevím, inženýrko, není to přece jenom předčasné. Skromnost není na místě. No prostě předsedo asi tak. Během našich pokusů se samosprašnou houbou se uvolnil vedlejší produkt, který zřejmě vyřeší frigiditu v základním stádě. No, prosím, Edo, pohovoř o tom sám. Tak já budu pokračovat. No prostě předsedo asi tak. Tady s inženýrkou prostě vyvíjíme silné afrodiziaku. A z těch našich sexuálně chladných kraviček, lidi, z těch našich kraviček, víte, co bude, předsedo, inženýrko, sexuální nymfomanky, inženýrko. Nymfomanky to budou sexuální. Tak vám se uvolnil vedlejší produkt. A co se vám ještě uvolnilo? No myslím pro mě morálky. Tak nejdříve glykogen. A to sléze mannany a galaktany a dále. Manitrehalo, zavolemit sorbit a inosit a také glyceridy a nakonec amatoxiny a falotoxiny. A pak ještě polypeptidy, ale těch není moc. Víte, Jirko, zapomněla jsi na chytin. A já si říkal, že tam něco chybělo. Já nechápu, čemu se chichotáš. Pokračuje. No prostě, tyhle z ty uvolněné látky jsme transformovali do tohoto zázračného nápoje pro dobytek. Zatím tomu s inženýrkou říkáme pracovně tomu nápoji láska ve stáji. Ale do světa to přece dopůjde pod název Sex on the Cliff. Přesně, spíš, prosím.
vypadám já snad jako nějaká stará babka? Nebo týden před smrtí? Ne, to ne. Ne, že? Ne, dobrý, ne. Ty nepojď zoumací. To je furt. Musí to být nějakou. Teď tu já nesmí. Ano. Dobrý den. Ale to je návštěva. Předsedo! Předsedo! No ne, ale tohle jen se ukážte. No letos nám poslali pěkného. Řeknu vám, ten loňský, to byl takovej chcípáček. No vůbec to neuměl s ženskýma. Důležité je, že to uměl s kombajnem. Paní Řepková, děkujeme a zacouvejte na vrátnici. Ale no, teď já mám po službě, no. Co? No. A jdu si zacvičit zubu. Pro boha, chlapi, co to bylo? Prosím, to je Řepková z vrátnice. Ta už je tady u do kolektivizace. Tak předsedo, tady mě máte. Já jsem Karel Kombajn, říkají mi John Deere. Jsou nás ještě nebyl, člověče. A jak to, že nepřijel Zbyněk? Ale Zdeněk ten je naslyšela. Prodali jsme farmu jako všichni za ohromnej malý peněz. A na co čekáte ještě vůbec? Hele, a proč jezdíš na žině, když jste balíku? No proč? Jste ještě moje poslední štace, jak si zajezdit na kombajnu. Pánové, a pak už se bude jenom válet, hrát golf, rybavit za polárním kruhem a zajdu si třeba na Bahamy. Kolik vám dali? Jsem kolik. Hele, stačí, když ti řeknu, že už nemusím do konce života makat. Podívejte se, chlapi. Naše představenstvo má nový vily, nový auta, nový manželky. No tak, neříkejte mi, že vás tak dobře platili. Hele, třeba ty, ukaž mi svou výplatní pásku. Nikdy nenosím svou výplatní pásku sebou. Kdybych náhodou zahynul při nehodě, mohli by si lidé myslet, že to byla sebevražda. No tak na cestě čekáte. Má konat bohoslužba. Ale to je přece skvělé! Věřící to vyhodnotí jako zázrak a máte tady české lordy. Halo, pane řediteli, vám se špatně dýchá? Halo? No, chrčí a nic neříká. To jsme si teda pokecali. Co máš tady tam jedu? Pane Rád, jak jistě víte, vyvíjíme to silná afrodiziaku. No a ten větel tam dáváme jako příchuť, aby to těm kravičkám chutnalo. Bude to i pro bejky? Jasně, to bude unisex. Tady těch chcelnic? Ani se neptejte, pane Vrátky. Předseda tak těsně nadává, ale to prvně kontrolovali a se pokuta, jako prase. A předseda tak nadával, to museli slyšet až v Kravíně a křičel na celý kolo. A já to klidně řeknu, říkal,
Já to řeknu. Že se na všechno vysere a půjde do důchodu a bude si užívat tak jako vy tak. No to jo, důchod si užívám. A jenom léky, co myslíš? Důchod, panové, nezapomeňte. Nezapomeňte téma jednoduchým poštu. Panové, na téma důchodu jsem trochu počítal a zjistil jsem, že když šel do důchodu a zrovna dneska dostal první dávku, chlapci, tak si můžu spokojeně, a co spokojeně, velmi spokojeně žít, až do zítřejšího odpoledne. Já se na to vyseru! Zase pokuta, tentokrát kvůli prasatům! Předsedo, aby to s tebou nešlehlo, já jsem těm prasatům musel objednat vitaminový doplňky. Další náklady! Opět další náklady! Tak vážení, my nesmíme sekat louky, aby měli kde poletovat motýlci. Přitom celníci otravují s naftou a makovicemi. Pepa chce nový traktor, manželka patent a teď ještě vitaminy pro prasata. Nám vitaminy nekoupnou, to je pravda. A hodím psa na nožce každý měsíc času, aby nechytli na to výrozu. Pane Řetka, vy jako důchodce, vy jste ohrožená skupina. Vy užíváte vitaminy? Ne, vitaminy nejí, bo ne. Já piju pivo. Ale tam je málo vitaminů. Ne. Pivo je málo. To se musí být hodně. Honzíku, už jsi doma ze školy? Jo, tak si hezky dej na počítači, jo? Já přijdu tak za hoďku. Jo, no. A až přijdu, tak si půjdeme podívat do těch barevných jeskyní, na trápníky, jo? No, tak teda ne, no, tak si hrej na tom počítači. Ale ne, miláčku, ty ses mi narodil úplně normálně. No tak, já nevím, prý, jak se mi narodil. Jestli jsem si ho nestáhla z internetu, ty holky, ale v tu dobu ještě internet nebyl, že ne? No dneska ty děti zajímají jenom ty počítače. My jsme to našemu Pepičkovi zakázali. No, já už jsem z toho počítače sama úplně zblbla. Vždycky večer, když dávám kluka spát, tak přemýšlím, jestli ho mám uložit, nebo uložit jako. To je moje Pepiče. No ale Pepičku. No nevím, kolik je zubní pasty v jiné tubě. Jo, ty to víš, no tak povídej. Cože? Od gauče v televizi? No tak počkej, já se přijdu vám, jo? Ale to já nevím, ale neměli byste mu ten počítač přece jenom dovolit? To já vám řeknu, dnešní děcka mají na co si vzpomenout, už nevím, co by rovnáma dělali. Tak říkáš, Božka. Hele. Pepiče furt otravuje, že bych chtěl na Vánoce psa. No a tak co? Co mu řekla, že nebude vymýšlet, že bude mít kapra jako všichni ostatní. Thank you.
jste u nás královský, mazlíčkové moji. A čím je krmíte? Dostanu na co si vzpomenou. Vitaminové doplňky, vlákninu, ovoce, zeleninu. Zrovna jim nesu buchtí od jadný, jako fakt No prosím vás, jste normální? My jsme z UNICEF a vy tady nehorázně plitváte potravinami. Zatímco miliarda lidí na světě hladoví. Jdeme k předsedovi vyčíslit pokutu. Měl byste to ochutnat, kolego. Chápete, kolegyně, oni krmí buchtami prasata. No, to nemůžeme použít ani do potravinové sbírky. To zás bude průšvih. Husto, ty kouříš? Jo, kouřím. Kolik mi kouříš za den? Tři krabičky. Kolik stojí jedna krabička? Asi stovku. Husto, stovku. Víš, že to máš ale 110 000 ročně? To je možné. A jak toho kouříš? Asi 15 let. Husto, 15 let. To máš ale 1 650 000, ty vole, ty s molkou by klidně Porsche. A ty kouříš? Ne. Kde je tedy tvoje Porsche? No, já mám dojem, že už ti jde asi nějaká kontrola. Zaorálník! To
snad ne? Cože? Ale nemohli jsme jinak, přišli škůdci. Vy jste zahorali naše makovičky. To se rýmský. To uráde po putíčka. Už jsme to slíbili. Ne, dovolte, abych vám jaksi v rámci korupce nabídl takovou alternativu. Ukažte. No, tohle nám jaksi úplně samo vyrostou prostřed ráno kukuřice. Živoně samice. No dovolte, zprostě. Ale ne. Tady pánové. Tady napíjete si pilulky, no? Dejte si. Děkujeme. Dobrou chuť. Ale... Miko, pro boha, co jsi jim to dala? To bylo nějaký psychofarmako. Ale ne, jenom antikoncepci. Aby se nás ty brky nerozprodovali. To je první rozumný nápad, který jsem u tebe zastal. Věnujte mi prosím pozornost. Právě jsem dokončila poslední pokusy a potvrdilo se to, můžeme požádat o patent. Blbáši! Jde mi do kanceláře, to chceš. Šampaňské! Haló, tady pár majedovnice u telefonu Hermína. Mám pro vás žhavý tip. Převratný vynález ve výživě lidstva. Ale prosím vás, ať určitě přijede Ray Korantek, nebo teda v horším případě takový ten hezký sport